Dnes se podíváme na situaci, která je v poslední době poměrně častá mezi investory, ale i podnikateli. Koupili jste nemovitost za vlastní zdroje, tedy za hotové, a teď byste ty peníze potřebovali zpátky. Třeba proto, že se objevila další investiční příležitost nebo prostě potřebujete peníze vrátit zpátky do firmy. Máte sice nemovitost, ale nemáte likviditu. Otázka zní, jde přijít do banky a říct si, tady je můj dům, dejte mi peníze zpátky formou hypotéky. Ano, jde to a říká se tomu zpětné proplacení vlastních zdrojů. Důležité je neplést si to s americkou hypotékou, to je totiž úplně jiný produkt. Zatímco americká hypotéka je neúčelový úvěr s výrazně vyšší sazbou, zpětné proplacení vlastních zdrojů je standardní účelová hypotéka s těmi nejnižšími úroky na trhu. Aby to banka uznala jako účelovou hypotéku, musíte ale splnit 3 kritéria. Prvním a nejdůležitějším je čas. Banka vám neproplatí peníze na nemovitost, kterou jste koupili třeba před 10 lety. Standardní limit je 12 měsíců od koupě, pokud přijdete 13. měsíc, u většiny bank máte už smůlu. A potom si můžete vzít třeba tu drahou americkou hypotéku. Nicméně, a to je důležité, existují i banky, které umí jít až na 24 nebo dokonce 36 měsíců zpětně. Takže pokud jste koupili nemovitost v roce 23 nebo 24, pořád je šance ty peníze vytáhnout levně. Ale výběr banky je v tu chvíli naprosto klíčový. Druhým bodem je výše úvěru versus hodnota nemovitosti. Tady často dochází k určitému omylu. Představte si, že jste koupili výhodně, třeba v dražbě nebo před rekonstrukcí za 5 milionů, dneska má nemovitost hodnotu 8 milionů. Logika říká, že banka by mohla půjčit až 80% aktuální hodnoty. Ale metodika zpětného proplacení je v tomhletom přísná. Banka vám vrátí maximálně tolik, kolik jste skutečně prokazatelně zaplatili podle kupní smlouvy a peněžních toků. Tedy pouze těch 5 milionů. Ten nárůst hodnoty vám v tomto režimu nevyplatí. Pokud byste chtěli vytáhnout i ten nárůst, musíte jít cestou například kombinace účelové a neúčelové části. Třetí kritérium je průkaznost toku peněz. Nestačí jen kupní smlouva, banka chce vidět výpis z účtu, že peníze odešly od vás prodávajícímu. A tady pozor na jednu poměrně často se vyskytující chybu. Pokud jste si na koupi půjčili například od kamaráda nebo z firmy na základě smlouvy o zápůjčce a teď to chcete zpětně proplatit, tak to bohužel nejde. Je to pak refinancování závazku, ne zpětné proplacení vlastních peněz. Musíte tedy velmi pečlivě doložit, že šlo o vaše prostředky, respektive případně obhájit původ těch peněz. No a proč to celé podstupovat? Jednoduše kvůli ceně peněz. Podnikatelský úvěr dnes stojí 8 až 9%, když to hodně dobře jde. Zpětné proplacení hypotéky se pohybuje kolem 4,5%, protože je to úplně obyčejná hypotéka jako jakákoliv jiná. Na několika milionech je to obrovská potenciální úspora. Takže pokud jste v posledních 3 letech koupili nemovitost za hotové a ty peníze by se vám teď hodily na další rozvoj, ozvěte se. Ideálně mi pošlete kupní smlouvu a datum převodu. Podíváme se, která banka umí jít dostatečně daleko do historie, abychom vaše peníze dostali zpátky za podmínek levné hypotéky. Odkaz na konzultaci najdete v popisku videa.